Ode. Thank you.
jsem tě tam viděl, vole. Já jsem mu vyvolal. A není pravdy. Víš, jak Martin říkal, že bychom měli, měli začít na jedničce praktikovat bez měkčovadla. Takže už bereme po třetí. Akorát na jiný mašině teda. No. Tak tam pak nalil trošku asi dvě. Možná jo. Mně se to asi neztratí. Já se napiju. Po čtvrtý jsme brali ještě dole. Tak jsme chtěli hned. Jo, jeden, dva, tři, čtyři. Ano, po čtvrtý. Ale teď to dokotá, ať to bouchne. Jo. Drobné momenty radosti. Však ono to, ten plast se jakoby neprotaví, ale stihne bouchat ten vzduch v té flašce a to bouchne, že jo? Jo, to jo, no. A tamhle je další. No, já myslím, že tou špičkou by jsem dosáhla. Dávte vrace, ještě ne. A teď mi tam dělá tu vejšky. No. Máro, díčko. Já, tam pak dám. Ne. Ano. Zatím jedeme do Lovasy. No, ano. Pavle. Kdyby se tvářil, že tam žádný není a jsme to, jo? No, dobrý, opravuj. Thank you.
chceš malinovku? Dobře. Jdeme tam. Já vždycky nabízuju malinovku a říkám, že jsem chtěl vždycky nabízuju malinovku. Zastavuj vám. Nebo do kotla. Thank you.
Jedeme dál, nabíráme Vichra na druhý z hlavy a on tam tak volá Barkovi. Jeden po první, je to ve čtvrtku. Thank you.
Chcete s námi? Thank you.
Thank you.
Zastavené dopravní radio, je vypíchnuto, že doběžní platí a máme nic zastavit, nebude li nic jiného. Explicitně to Marek takhle. Tak jedem. Jedem, doprav to.
Na druhou obsazenou! Na druhou obsazenou! Thank you.